Ahoj, my vás zdravíme u nás sice ne z obýváku, ale z pobočky, aby jsme si vešli. A dneska bychom rádi přizvali všechny tanečníky, tanečnice a třeba i rodiče k úplně jednoduchý sestavičce pro ty nejmenší nebo pro začátečníky. Bude to úplně jednoduchý sestavička, bude mít jenom dvě varianty. Pro ty, co volí kolínka a nechtějí dolů. A nebo pro ty, co naopak dolů chtějí jít a nechtějí skákat. Takže variantu číslo jedna pojede Maruška, to bude vaše levá ruka. Variantu číslo dvě pojede Majda a to bude vaše pravá ruka. Tohle je zem, tohle je vršek. Tak naučíme se nejprve recept. Pojďme si dát nožky k sobě, stáhnout teďku, pupíka, zasadit ramínka, připravit ruce, dlaněma dolů, pěstičky. A jdeme dvakrát od sebe k sobě. Raz, dva, tři, čtyři. Teďka dvakrát otočíme ruce dlaněma nahoru, protáhneme a tleskneme raketku do vesmíru. Pět, šest, sedm, osm. Teďka kolovrátek, ale pozor, ten kolovrátek pojedeme směrem k Majdě. To je pravá ruka Majda. A na tři vracíme do boku. Čtyři čekáme. Pět, opět vytáhneme ruce dlaně nahoru. Šest a dvakrát to skvěle nahoře. Sedm. Pojďme ruce ještě jednou. Pět, šest, sedm a raz, dva, tři, raketa. Pět, šest, sedm, pípat. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest a sedm. Skvělé. Jdeme na nožičky. Takže odskočení od sebe k sobě určitě všichni známe. Jeden, pět, šest, sedm a raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Naposled stůj, výpad za pravou k Majdě. Raz, dva, tři se vrací, čtyři čekáš. A teďka varianta číslo jedna jde dolů na kolínka. Pět, šest, sedm, osm. Varianta číslo dvě odskočí. Pět, šest a sedm, osm skáče. Zkusíme nožky ještě jednou. Samotný. Pět, šest, sedm a raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, výpad, dva, tři, čtyři a pět, šest, sedm, osm. Jsem to trošku popletla, nevadí. Jdeme spojit nohy a ruce dohromady. Jeden na to, vyber si, kterou variantu chceš. Pět, šest, sedm a raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, výpad, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Skvělý, zkusíme na bobičku. Jdeme na to. Nádech, výdech a jdem. Vy si můžete vybrat, jakou chcete hudbičku, pomalejší, rychlejší. My jsme si tady vybrali naši oblíbenou. Pět, šest, sedm, raz, dva, tři, čtyři, raketa. Výpad, vrát, hop, hop, hop. Zkusíme ještě jednou, pojď. Pět, šest, sedm, hop. Výborně. Tak já doufám, že se nezapojili jen ty nejmenší, ale že se zapojili i rodiče. My se s vámi loučíme a abychom nezapomněli, hashtag Czech Dance Masters z obýváku. Ahoj.